Dobrý den, přátelé! Dnes máme pondělí 17. dubna a je tu další monitor. A jako vždy se nejdřív podíváme do kalendáře, abychom zjistili, kdože je ten šťastný, který dnes slaví své jmeniny. Tím dnešním oslavencem je Rudolf, což je jméno, které má zvláštní osobitost a styl. Jméno Rudolf náleží k muži výrazné osobnosti, který se může stát i slavným. Dle významu svého jména však bude celý život vlkem a může tak mít sklony k samotářství. Jméno Rudolf má i ženské přechýleniny ve jménech Rudolfa a Rudolfína. Osamostatněnou variantou jména se stejným významem je novodobé jméno Rolf. Mužské křesní jméno Rudolf pochází z Němčiny. Vyvinulo se ze starogermánského jména Rudolf vznikl ze starogermánských slov hruot, sláva, a olf jako wolf, tedy vlk. Jméno se tak významově překládá jako slavný vlk. Teď jen připomenu, že toto křestní jméno patřilo českému králi Rudolfu II. Habsburskému. Byl znám pro svoji lásku k umění a vědě a uznával astrologii a alchymii. Za jeho vlády se Praha stala významným střediskem vědy. Rudolfů je u nás celkem 23 710 a je tedy na 106. místě, co se četnosti týče, takže jej používá každý 433. obyvatel. Kromě Rudolfa a Rudolfín má dnes svátek ještě Ralf, Randolf, Rolf a Šťasta. Dnešní den vyhlásila OSN jako Světový den hemofílie. A také je, dle OSN, dnem netopíru. A abych nezapomněl, tak v Itálii je dnes den kávy Espresso. V historickém okénku začnu rokem 360 před naším letopočtem. To došlo k historickému zatmění měsíce a den z 16. na 17. dubna je zdokumentován v několika babylonských klínových písmech. Je to důležité pro datování panovníků v Perzii a Egyptě. Roku 1492 uzavřel Krištof Kolumbus kontakt s katolickými veličenství aragonským králem Ferdinandem II. a jeho manželkou, kastilskou královnou Izabelou, kde ho pověřili nalezením cesty do Indie západním směrem. Roku 1797 Britský generál Sir Randolph Appencrombie zautočil na San Juan na ostrově Puerto Rico, což byla jedna z největších invazí na španělská teritoria v Americe. V roce 1826 se narodil vlastenec a etnograf Vojta Náprstek. Teď z předminulého století přejdu plynule do století minulého a začnu druhou světovou válkou. 17. dubna roku 1943 se bombardéry RAF pokusili o jeden z mnoha náletů na Škodovy závody v Plzni, ale Škodovku netrefili a masivně bombardovali Dobřany a okolní vsi. Zničeny byly tři čtvrtiny Dobřan, ze 746 domů jich zůstalo celých asi jen 200 a zahynulo až 400 lidí. No ale o dva roky na to, Ovšem, 25. dubna, tedy 13 dní před skončením války a 11 dní před osvobozením Plzně, si to ale vynahradili síly amerických ústav, kdy přišel nejznámější, úspěšný a masivní nálet na Škodovy závody. No, ale o tom až za týden. Pojďme dál. 17. dubna 1945 po čtyřdenních bojích vojsk druhého ukrajinského frontu rudé armády s německou osmou armádou byla osvobozena Břeclav. V Nemochovicích bývalé základně partizánské brigády Jana Žižky zlikvidovali Němci ve spolupráci s Vlasovci partizánský oddíl Olga. Nikdo z mučených nic neprozradil. V roce 1961 došlo k operaci v Zátoce Sviní, kdy se CIA neúspěšně pokusila svrhnout režim Fidel Castro tím, že vyslala tým kubánských přistěhovalců do oblasti zátoky Sviní na Kubě. Roku 1964 byla premiéra druhého filmu Miloše Formana Černý Petr. A v roce 1966 se poprvé konal nejznámější organizovaný turistický a dálkový pochod v Česku Pochod Praha Prčice. Trasa z Prahy měřila 65 kilometrů. 17. dubna v roce 1969 byl z funkce generálního tajemníka UVKSČ sesazen Alexander Dubček a nahradil jej Gustáv Husák. Téhož dne došlo k třetí premiéře divadla Járy Cimmermana divadelní hrou Hospoda na Mítince v Malostranské besedě v Praze. Tato hra v roce 2004 po 35 letech od premiéry dosáhla tisíce repríz. V roce 1989 po sedmiletém zákazu byl v Polsku legalizován odborový svaz Solidarita. V roce 1999 NATO požádalo Bulharsko o neomezený přístup do svého vzdušného prostoru během operace Alien Force proti Jugoslávii. A v roce 1990 byla ustavená biskupská konference Československa, jejímž prvním předsedou se stal kardinál Tomášek. Dnes není k mání žádná pranostika a tak úvod uzavřeme teplotami zapsanými v pražském Klementinu. Skutečně letní teplotu naměřili v roce 1934, kdy jistojistě došlo ke globálnímu oteplování, protože teploměr ukázal 27,3 stupně Celsia plus. Zatímco v roce 1853 byla asi ještě doba ledová, to teploměry slezly na minus 4,2 stupně Celsia. Nyní už nazal čas k tomu, aby monitor vyrazil do vod mediálního prostoru. Díky portálu Vzglad RU budou pevní zastávkou Spojené státy. Bidenův osobní příklad ukazuje schátralost USA. Návštěva amerického prezidenta v Irsku se připomíná kvůli Bidenovu urážlivému chování. Návštěva amerického prezidenta a etnického Ira Joea Bidena v britském severním Irsku a nezávislé Irské republice se ukázala být bohatá na trapné Bidenizmy. A to i přesto, že on sám je, jak s oblibou opakuje, vzácný nepíjící Ir, což mnohým zní urážlivě. Během čtyř dnů Bidenovy cesty se urážky značně rozmohly až po britského premiéra. Dvojistátní návštěva Joea Bidena v irských zemích byla dojemná a děsivá zároveň. Dojemná proto, že připomínala turistický výlet jeho dědečka do míst jeho mládí s jeho početnou a milující rodinou. 640. americký prezident se sice narodil v USA, jinak by se nemohl stát prezidentem, ale je irského etnického původu, což rád zdůrazňuje. Na cestě byl Biden obklopen příbuznými, včetně svého syna Huntera, který je vyšetřován, a sám byl šťastný jako dítě a neustále se dostával do vtipných situací. Strašidelné na tom je, že prastarý dědeček je hlavou jaderné velmoci a zatím první ekonomiky světa která se snaží udržet si své hegemonistické postavení pomocí výhrůžek, vydíjání a zástupných válek s dalšími jadernými velmocemi, ruskem a čínou. Jinými slovy, tento muž je svou neadekvátností schopen vytvořit nejen zábavnou situaci, ale globální katastrofu. A za navrhovaných okolností má slovo neadekvátnost, na které se zaměřují evropská média, zastřít pojem trapnost. Když tedy prezident vystoupil z rampy v Belfastu, zareagoval na známou diplomatickou uniformu a spěchal pozdravit amerického velvyslance, jejího nositele. Přitom vlastně odstrčil svého hostitele, britského premiéra Rishiho Sunaka. Zřejmě si ospletl s jedním ze služebnictva, což nikdy nepřizná, podle měřítek nové etiky jde o neodpustitelný rasismus, a premiérovi předkové pocházejí z hindustánu. Pak si spletl rugbyový tým All Blacks s britskými polovojenskými jednotkami The Black on Tans, který před sto lety bojovali proti irským separatistům a to dost drsným způsobem. Není to sice totéž, jako by si spletl klub Maccabi, Stel a vývoz Hitlerjugend, ale má to k tomu blízko. Irové tehdy zvítězili a většina Irska se stala nezávislou. V 60. letech však na severu ostrova, který zůstal pod britskou nadvládou, vypukl ozbrojený konflikt. Příležitostí Bajdnova irského svátku je 25. výročí, Podepsání takzvané Velkopáteční dohody. Právě ta ukončila masakr mezi separatisty a unionisty v severním Irsku. Biden měl pro separatisty jisté pochopení. Nyní ho aktivně připomíná britský tisk, pro který se letité eskapády amerického hosta zřejmě staly poslední kapkou. Ke konci turné dokonce někteří pozorovatelé dospěli k závěru, že britsko-americké vztahy jsou nyní velmi špatné, i když není jasné proč. Možná má starý pán skutečně na rukou irskou krev. Navzdory svému postavení významného spojence se americký prezident odmítl zúčastnit korunovace Karla III. a rozhovory se Sunakem se změnily v banální čajový dýchánek. Obě strany se nepřiblížily k dohodě o volném obchodu, v níž Britové doufali, kterou po odchodu z EU opravdu potřebují. Z britského pohledu pak mohl nepřijet vůbec natož na čtyři dny, dva v severním Irsku, dva v Irské republice. Přesto nešlo zrovna o planý výlet irského patriarchy z americké diaspory – byla zjevně zamýšlena jako svého druhu podívaná s důležitým politickým poselstvím směřujícím na britské ostrovy. USA jsou spolehlivou baštou míru a svobody, která ví, jak urovnávat konflikty a zastavovat války. To se snaží všem sdělit. Mluvíme právě o tomto alsterském boji, nikoli o válce o klobásy mezi Británií a EU. USA byly prostředníkem a Biden, tehdy vlivný senátor specializující se na zahraniční vztahy, se do toho také nějakým způsobem zapojil. Irská strana je tedy přípitkem jak na něj samotného, tak na vlast, která všechny usmířila. V roce 1998 to byl nejdelší konflikt v Evropě od druhé světové války. Vřava zasáhla tisíce rodin. Ztráty byly skutečné, bolest byla osobní, vysvětlil americký prezident Irum. V každém sudu byl zastrčený zatkem. Na klobásovou válku byl mimochodem Biden také upozorněn a dokonce poslal do Londýna nejbližšímu spojenci oficiální protestní notu, když pojal podezření, že Britové chtějí porušit velkopáteční dohodu. Ta nařizovala, že uvnitř Irského ostrova nemají být žádné obchodní hranice, a tehdejší premiér Boris Johnson uvažoval o jejich zavedení. Nakonec Irové, včetně Bidna, klobásovou válku vyhráli. Může si připsat zásluhy na ukončení tohoto obchodního konfliktu? Není to škoda. Jiné zásluhy stejně nejsou. Od britského národního masakru uplynulo čtvrt století. Irsko se ze zapadlého městečka stalo jednou z nejrozvinutějších zemí světa. Uprostřed této nádhery kráčí prošedivělý stařec obklopený šťastnými dětmi. Osobně i jako prezident americké velmoci přijímá poděkování za irskou prosperitu a mírové nebe, které září jako mince skřídka. Tak to mělo vypadat. Vypadalo to ale jinak svět viděl vedkého starce s urážlivým chováním, jehož intrikánská rodina se šplhá pod světla cizí slávy. Na večeři na oslavu irského kompromisu Biden nabídl, že olízne svět. Buď se špatně vyjádřil, nebo prozradil svůj úmysl vylízat se. Nyní chce alespoň nějaké diplomatické vítězství, alespoň v klobásové válce, i kdyby to mělo být velmi chabé, jako zprostředkování ukončení irského masakru. Kromě nostalgických irských situací jsou však konflikty, které USA podnítili, ale nezvládly v Afghánistánu, Sýrii, na Ukrajině. Nemohly, protože písek si sama americká supervelmoc, nejen její vůdce. Já k tomu dodám, jeden by řekl, jak mohl takový sešlý Biden, trpící demencí a řadou dalších duševních chorob, provést státní převrat, aby svrhl Trumpa a stal se uzurpátorem v USA? A proč by to dělal? Ovšem, když se nad tím zamyslíte, tak každému je jasné, že je to jen loutka, takže otázka, jak mohl není na místě inuchráněnet skutečných pánů v USA. Vezměme to třeba takhle. Takového koně by dostali k moci taky. No jen založte v paměti: takový Kaligula jmenoval svého oblíbeného koně římským senátorem, takže proč by nemohl být Biden prezidentem? Mimochodem, mám takový dojem, že symbolem demokratické strany USA je osel. Takže k moci dosadili osla. A nyní je na řadě Paul Greig Roberts. Historické lži použité k démonizaci klasického historického románu. Kniha Gone with the Wind nyní začíná varování a dlouhým odsouzením nadřazenosti bílé rasy. Toto je příklad falšování amerických dějin. Gone with the Wind, tedy Pryč s větrem, je klasický milostný příběh odehrávající se v období násilného zničení konfederovaných států amerických a byl podvodníky zredukován na nadřazenost bílé rasy. Zbabělý vydavatel, nebo vydavatel s vymitými mozky, najal hnidopišského akademika, aby napsal předmluvu odsuzující zlorasismu. Nejenže klasická kniha není o rasismu, Otrodství není rasismus. Všechny rasy byly otroky. Historici zjistili, že bílých otroků bylo mnohem více než černých. Je historickým faktem, že žádný bílý Jižan nikdy nezotročil černého otroka. Velké jižanské plantáže měly pracovní síly složené z černochů, zotročených černochy v afrických otrokářských válkách a prodaných Arabům a Evropanům kteří je přivezli do nového světa, kde chyběla pracovní síla. Majitelé plantáží, z nich několik bylo černochů, vlastnili černochy zotročené v Africe černochy. Výrobci rasismu změnili obyčejná slova používá po staletí bez rasistického podtextu zraňující a škodlivé fráze a terminologii. Dokonce i slova tlustý a ošklivý jsou nyní vnímána jako urážlivé výrazy. Jinými slovy, běžná popisná slova se nesmí používat. Historicky negramotná anglická spisovatelka Filipa Gregoriová přispívá k znesvěcení oblíbené klasiky úvodní esejí ke knize, v níž prohlašuje, že román Godwit de Wind obhajuje rasismus oslavuje a káže nadřazenost bílé rasy. Jednoznačně nám říká, že Afričané nejsou stejného druhu jako Biloši. Milá, hloupá Filipo Gregoriová, války černých afrických otroků byly zdrojem zotročených černochů. Zotročení černoši byli přivezeni do britských kolonií dávno před vznikem Spojených států a konfederace zotročovali černoši černochy proto, že černoši věřili, že Afričané nejsou stejného druhu jako běloši. Pro otce zakladatele Spojených států a pro jich bylo otroctví s institucí. Legálnost a všudy přítomnost otroctví předcházela existenci všech zemí Nového světa. Jak je možné, že tak dobře zdokumentovaná fakta mohou být nahrazena podvodnou historií. Běží 21. minuta dnešního monitoru a my jdeme domů a tam zůstaneme až do dnešního konce. Poslechněte si komentář Petra Pokorného. Rakousko zaútočilo na akademické svobody vysokých škol. Jsme v protektorátu. Je Ernst, Česká spořitelna, zahraniční agent? Rakouská banka Ernst, která podvodně stále užívá název Česká spořitelna a přitom posílá desítky miliard ročně do Rakouska z peněz, o které obírá české občany, si dokonce vyhradila právo, které rektory a děkany má Česká vysoká škola, ekonomická v tomto případě, vyhodit a které má schválit. Neuvěřitelná drzost a zločin. Je v Rakousku normální, aby si banka diktovala, kdo je ekonomický odborník, a pokud univerzita neposlechne, začne ji vydírat? Kam až jsme došli, že darebáci z cizího státu určují složení českých vysokých škol? Jan Opletal, student lékařské fakulty Karlovy univerzity, byl smrtelně zraněn během protinacistické demonstrace 28. října 1939. Při památce zavražděného Jana Opletala se skutečně nechá naše vysoká škola ekonomická vydírat rakouskou spořitelnou. Odvolejte Ševčíka a budeme vás dál sponzorovat, skázala drze Vysoké škole ekonomické Rakouská, česká, spořitelna. Na svém Twitteru banka vyjádřila plnou podporu rektorovi univerzity Petru Dvořákovi, který se snaží Ševčíka z funkce odvolat. Pokud se tak skutečně stane, bude banka dál studijní programy univerzity podporovat. Adolf Hitler, Rakušan, se stal až v roce 1932 Němcem. Neboli teprve ve svých 43 letech. Není čas zestátnit rakouskou spořitelnu a vrátit ji do českých rukou, když stejně jako Adolf Hitler, původem z Rakouska, nechal zavřít české vysoké školy, vyhrožuje i rakouská spořitelna a zasahuje do akademických svobod, sice ne zavřením, ale vydíráním. Někdo namítne, že banka si může sponzorovat koho chce. Nemůže. Je jasné, že sponzorovat třeba úklid Prahy, zeleň ve městech a podobné bohulibé projekty je něco jiného, než sponzorovat třeba Hitlerovu nadaci NSDAP, též označovanou jako nacistická strana. Toto je polopatický příklad nikoli, že by se to dělo, ale pouze jasný argument proč nesmí zasahovat banka do svobod cizí země sponsoringem natož do vysokoškolských akademických svobod sousední země určovat, kdo bude rektorem, děkanem a jak mají povinnost hlasovat. V USA by taková banka byla okamžitě zavřena a strující tohoto zasahování zatčení, takže tam je to totalita. Rusko nedávno udělalo podobný zákon o zahraničních agentech komparace zákonů o zahraničních agentech. Případ USA a Ruské federace Srovnání zákonů o zahraničních agentech Případová studie USA a Ruská federace Zkráceno Miroslava Pavlíková, Miroslav Mareš Zahraniční vedení je v zákoně FARA definováno jako vláda cizího státu, Politická strana cizího státu, fyzická osoba s bydlištěm v zahraničí nebo jakákoliv zahraniční podnikatelská entita, partnerství, společenství, korporace nebo politická organizace. Výraz v překladu agent zahraničního vedení nebo zmocněné zahraničního vedení označuje jakoukoliv osobu, která jedná nebo se zapojuje do jednání jako zástupce pro vztahy s veřejností, veřejný agent nebo jako agent služba, reprezentant či advokát zahraničního vedení nebo jakákoliv domácí organizace podléhající přímo či nepřímo pokynům zahraničního vedení. Subjekt označený jako agent zahraničního vedení se přímo nebo prostřednictvím jiné osoby zapojuje do politických aktivit v USA v zájmu zahraničního zmocnitele, jedná jako poradce pro vztahy s veřejností či operuje s financemi při sledování zájmů zahraničního vedení. Předkládaná práce srovnala dva případy zemí, které mají ve svém právním řádu zákon o tzv. zahraničních agentech a to Ruskou federaci a Spojené státy americké, které byly vybrány jako nejvíce se hodící případy k přístupu nejvíce odlišný. Cílem bylo poukázat na využití takovéto právní úpravy pro politický boj nedemokratickým režimem. Případy byly představeny jak z hlediska jejich vzniku a vývoje, tak z hlediska jejich současného výkladu a praktické aplikace. Již základní popis upozornil na významné rozdíly mezi oběma zákonnými úpravami. Důležitý pojem politické aktivity, který v této době existuje v ruském zákoně, může být chápán v konkrétních případech odlišně a silně v závislosti na kontextu ruský zákon číslo 10.27.66-6 je aplikovatelný prakticky na jakýkoliv subjekt, který by mohl ohrožovat politické rozhodování a současný politický režim. Nutno však ještě dodat, že účel obou zákonů zamýšlený daným režimem je sice odlišný, Nicméně jako nástroj jsou podobné, neboť každé takové opatření může být při odstranění liberálních. Dnes nikdo neví, co slovo liberální znamená, pojistek zneužito. Největší banka podle počtu klientů byla až do roku 2000 skutečně česká. Pak ji postupně ovládla rakouská skupina Erste Bank AG a přes 60% v Ernste patří institucionálním investorům, z regionálního pohledu mají největší podíl rakouští akcionáři přes 32%. To jsou údaje z března 2023. Významný podíl v Ernste Group, regionální rakouské spořitelny, respektive nadace. Takže Rakousko může vydírat sponsoringem kohokoliv. Víte, co udělala Česká spořitelna po roce 2000, když padla do správných rukou? Politické strany nemohou počítat s tím, že by ohlášené sponzorské dary od České spořitelny stěhly zájem ostatních velkých bank o předvolební sponsoring. Česká spořitelna minulý týden oznámila, že ODS, ČSSD a koalici obdaruje po 2,5 milionech korun na letošní volební kampaň. Tady je uveden zdroj z Idnes. E a pak se česká spořitelna potichoučku stala rakouskou spořitelnou, ale s klamavým názvem Česká spořitelna, která sponzoruje protičeské pochybné projekty, různé protičeské konspirátory SK ze Slovenska, cenzuruje české svobody a nyní dokonce akademické svobody. Takže vydírání přes peníze. Co na to říká rakouská vláda, že rakouská spořitelna, záhadně zprivatizované do nějakých prapodivných rakouských nadací a Ernste se vměšuje do záležitostí cizí země? Právě pro tyto zásahy, jako v USA, pro pochybné vztahy s veřejností, či operuje s financemi při sledování zájmu zahraničního vedení, by měla být rakouské spořitelně odebrána licence, až se vrátí skutečná česká vláda. A teď je na řadě Lubomírman. Tak oni už i angličani mají strach o naši svobodu, paní Millerová. Nepovídejte, pane Švejku, a jak mají strach, co dělají? Píšou o nás. A to nejen v Leda s čem, ale hned ve spektátoru. Víte vy, ženská, co to je? To je jejich nejváženější týdeník, co vychází už od roku 1828 a je tím pádem nejstarší časopis na světě. Pro pána krále, to jsme si tedy zadělali na guláš, to vám řeknu, milost pane. A co tam o nás píšou? No, ptají se. Krucinál fagot, vy teda umíte napínat, pane Švejku. Na co se ptají? jestli u nás v Česku, jako v srdci Evropy, není až moc ohrožena svoboda slova, když prý existují případy, kdy lidi za to, co řekli o Rusku, šli před soud. Bác, a je v tom bonifác, pane Švejku, tak to je s náma konec. A to šli před soud za to, co řekli o Rusku dobrýho nebo špatnýho. Dobrýho, zásadně jen dobrýho, paní Millerová. Víte, v tom je ten vtip, Můžete u nás mluvit o všem, ale musíte o tom mluvit správně. A ne jak to mají angláni v tom jejich Hyde Parku, tam přijdete se stoličkou v ruce, stoličku hodíte na zem, stoupnete si na ní a řečníte. O tom, co vás zrovna napadne. Ale to by přece u nás taky šlo, ne, Švejku? Nebo ne? Ale už jsem vám přece vysvětloval, paní Millerová. Můžete mluvit o všem, ale musíte o tom mluvit správně. To znamená tak, jak o tom mluví vláda, jinak si koledujete o soud. Ale to je hrozný, milospané. A co tam ještě v tom anglickém časopise píšou? No uvádějí příklady že jsme si na to omezování svobody vymysleli zákon, původně zamýšlený jenom proti nacizmu, hákovému kříži a tak dále, ale my ho teď šmahem používáme i na to, co se nám dvakrát nelíbí nebo nehodí. A tím, že se ten zákon stává kontroverzní, protože míří proti mnoha více lidem než dříve a navíc odporuje i naší ústavě, která omezování svobody slova zakazuje ale tohle je pro vás asi moc složité, že paní Millerová? Jo, točí se mi z toho trochu hlava, ale říkal jste příklady, to myslíte, že ti angličani píšou i o nějakém případu přímo od našeho soudu? No jistě, tak například píšou o jakémsi mladíkovi, který se zúčastnil protivládní demonstrace v Praze s batohem s nálepkou Z na tom batohu. A protože písmeno Z je znak ruské skupiny Wagner, co teď bojuje na Ukrajině, Sebrali mu podmíněně svobodu na šest měsíců a k tomu, aby si zas moc neodechoval, že to není přímo basa, mu přiklepli jednoroční zákaz pobytu v Praze. Jak se soudilo ve středověku. Ježíš Maria, tak to z něho bude bezdomovec, pane Švejku, když je to Pražák, ne? Jistě, paní Milerová, ale žijeme ve velké době, která se na osudy jednotlivců ohlížet nemůže. To máte jak s tou paní učitelkou ze základní školy, která už teď neučí. A to proto, že ve spektátoru píšou, že spochybňovala v hodině slohu to, co všechno podle psaní českých novin rusové na Ukrajině vyvádějí. No a teď jí za to spochybňování čeká soud. Za popírání, schvalování, spochybňování a ospravedlňování genocidy jak se tomu našemu zákonu, o kterém jsem prvé mluvil, říká. Víte co, pane Švejku, já mám z toho vašeho povídání takový dojem, že jedeme pěkně z kopečka, vy ne. Stejný, paní Millerová, ale já už jdu, jinak mi u Kalicha zavřou. S dalším příspěvkem je tady i nadhled live. Ministerstvo financí odvádí zvláštní práci. Vytváření státního rozpočtu na další rok musí být náročná práce svěřená odborníkům. Předpovídat budoucí příjmy a výdaje je jistě velmi složité, ostatně něco podobného plánovat v soukromých společnostech je něco jako věštění z křišťálové koule. Nicméně stát má k dispozici mnohem více informací než dokolí jiný a jistá přesnost předpovědí je povinností. Rozdíly ve skutečnosti a predikci jsou u poslední vlády značné. Pár desítek miliardcem, pár tam, nikoho to moc netrápí, a Stanjurův Ansábl a v podstatě i celá pěti koalice jsou nejhoršími hospodáři od do Prakouska-Uherska. Žádná jiná vláda nevytvořila ve státní pokladně větší díru, než se to daří této. Dokonce ani covidový fanatismus Babišovi éry v křesle premiéra na proukrajinskou skvadru nemá. Zákon o státním rozpočtu počítal s jistým a naprosto neomluvitelným schodkem pod 300 miliard korun. To byl však pouze fialův vlhký sen, Realita bude mnohem, jistě mnohem drsnější. Tedy pokud si mágové z čísly nepohrají a případně nenastanely situace, kdy budou občané nějakým způsobem okradeni. Nástrojů k tomu si vláda sloužící cizím zájmům dokáže připravit více. Už dlouho říkáme, že daně a většina odvodů jsou krádež. Důvodů k tomuto tvrzení je mnoho stát získává formou daní, poplatků, odvodů z mest velmi mnoho peněz. Za ty by měli lidem zvolení v správci vláda udržovat stát a služby jim poskytované v dobré kondici. Ke své činnosti na důležitých postech by tedy měli mít i všechny předpoklady, tedy věk, vzdělání, znalosti, zkušenosti, přehled, zodpovědnost a určitou vizi podloženou mnoha dalšími atributy. Místo toho absolutní většina našich ministrů vyniká amatérismem a ke své činnosti potřebují mnoho náměstků, asistentů a poradců, kteří jsou sice skrytí, ovšem jsou to oni, kdo připravují strategii jednotlivých ministerstev na delší období. Celá tato fraška stojí daňové poplatníky mnoho peněz. K čemu potřebujeme státní úředníky, představující pouhou tvář vysokého úřadu, aniž by byli schopni jej skutečně vést? A kdo zajišťuje lojalitu poradců s lidem, když jeden z nich veřejně prohlašuje cosi o tom, že si čeští občané mají jezdit nakupovat levnější potraviny do Polska? Spíše se zdá, že jsme svědky vzniku mafií, které si poté z penězi z nás vydolovaných dělají cokoliv, co se jim zamane. Za výše uvedené situace nemůže mít normální člověk ani chuť stát svými odvody podporovat. Zdravotní pojišťovny se honosí krásnými sídly a kancelářemi, ale vy u zubaře platíte tak vysoké úhrady i za obyčejnou plombu, že větší vysprávky úsměvu si mohou dovolit už jen pacienti s nadstandardními příjmy. Přičemž zásadní zásah do peněženky vnímají i oni. Velká část stomatologických center patří Ukrajincům, odvádějícím sice v celku dobrou práci, ovšem vyvažovanou zlatem. V mnoha nemocnicích jsou zase na lůžkových odděleních proleželé matrace připomínající důlek na kuličky, Ležíte-li na nich po vážnější operaci déle, bolí vás celé tělo. Také na léky si musí seniori připlácet horentní sumy, přičemž vůbec není jisté, nejde-li především o biznis lékařů spojených s farmaceutickou mafií. Odvádě tak peníze končící v platech a kancelářích zaměstnanců zdravotních pojišťoven se zdá být občas jaksi zcestné. A úkony a léky, nakonec přesto hrazené z vlastní kapsy, naprosto nesmyslně předržené. Sociální odvody jsou ještě méně jasné. Stát je neukládá tak, aby existoval fond, ze kterého by čerpal později na váš důchod. To tu bývalo kdysi. Vše bylo rozkradeno a nyní je zaveden průběžný systém. Z toho, co zaměstnanci odvedou, jsou vypláceny jak penze. Pak i podpora různým potřebným, dále příživníkům a nakonec i Ukrajincům. Zařaďte si koho kam chcete, ale asi tušíte, jak to myslíme. Důchodci se dostali na poslední místo. Navíc tu existují různé soukromé fondy, vybízející nás k ukládání peněz na důchod, přičemž její hospodaření je tristní a nemusí vám zbýt vůbec nic z toho, co jste si naspořili. V úvozovkách naspořili. Státní dohled je mizerný a dopady inflace detící cokoliv, včetně zbytků vašich úspor. Tápání kolem penzí je důvodem k zvyšování věku potřebného k odchodu do důchodu. Přitom výkonnost člověka s věkem logicky klesá a vidět například téměř 70-leté řidiče autobusů je smutné. Ti lidé by si měli užívat klid na svých zahrádkách s noučaty v teple úmoře či na společných výletech. Právě občasná péče o vnoučata chybí a důsledky toho známe. Výpomoc mladší generaci není de facto v tomto směru možná, ani o prázdninách jak bývalo zvykem. Samotné daně jsou na samostatnou kapitolu. Výběr spojený často s destruktivním chováním finanční zprávy vůči firmám a podnikatelům je strašákem většiny západních zemí. Práva podnikatelských subjektů jsou ve sporech minimální, státní úředníci si léčí své potrhané ego právě na těch úspěšných. Likvidace firmy je otázkou pár měsíců šikanování jak kontrolovaného, tak i jeho klientů či dodavatelů při podezření z nesrovnalosti ve výši nad 50 tisíc korun je do případu zatažena kriminálka, jste podezřelí a už to jede. A představa toho, že majitel prosperující firmy jezdí v Mercedesu, žije v hezkém domě a je kontrolován státními zaměstnanci, přijíždějícími autobusem či služební fábí, je vcelku reálná a je jasné, jak taková kontrola probíhá při uvědomění si toho, jak s vybranými daněmi hospodaří stát, kam ty peníze mizí a jak je s nimi nakládáno, je fungující soukromá společnost jistě mnohem lepší součástí systému než drancující finanční úřady a s nimi spřažená justice. Přidejme ještě exekuční mafii, díky níž se doslova vypaří obrovské množství peněz, přesto s tím stát už dlouho nic záměrně nedělá. Zákony jsou u nás namířeny proti lidem a jednotlivcům, stát má vždy hromadu výhod. Udaní bychom mohli pokračovat dlouho, jejich násobení umnaha druhu zboží je trestní a konečná procentuální část výplaty, kterou máte nakonec pro sebe, se točí kolem 18% z celkové částky vámi vydělané a nejhorší je, že vybrané prostředky nekončí ve fungující infrastruktuře a v budování efektivního státu, ale v černé díře. Vláda by se měla učit od těch, kteří se pohybují v oblasti tzv. šedé ekonomiky. Přes vše výše uvedené je stát na mizině. Rozpočty se míjí o desítky miliard, bohatí a vysocí státní úředníci neskutečně bohatnou, střední vrstva chudne. Chudí jedou na doraz. Vláda neumí šetřit na správných položkách, místo toho pokračuje v rozhazování a vysává jak občany, tak i nadále rekordně si půjčuje, čímž nás zadlužuje více a více. Ne sebe, ale nás. A právě proti tomuto systému se musíme zbouřit. V neděli proběhla další z demonstrací. Není úplně důležité, kdo protest organizuje a svolává. Podstatní lidé jsou ti před pódiem. A čím více nás bude, tím větší pravděpodobnost konce amatérů ve vládě tu je. Zkuste o tom přemýšlet. Autorem předposledního příspěvku je Jozef Vohnout. Cesta Pekarové na Tajvan je proti základním zájmům České republiky. Česká republika je svrchovaný stát, a jeho představitelé si mohou jezdit kam chtějí. Když to naštve čínské komunisty, tak je to naprosto správná a svobodě prospěšná věc. Tolik hlavní argumentace pro návštěvu zmíněného ostrova, kterou, nevím proč, neslyšíme, když jde například o konec spalovacích motorů v EU. Hlavním principem zahraniční politiky však nemá být někoho hněvat či si hrát na ideovou přestřelku, ale prosazování a obhajoba českých zájmů v zahraničí. A ty byly touto návštěvou těžce zasaženy. Naše politická situace není radostná. Osobně nechovám sympatie k čínskému režimu a ani k čínským komunistům, o kterých si myslím, že jsou komunisty jen podle jména ale zájmy naší země jsou podstatně důležitější než snaha demonstrovat správnou ideovou pozici. V současné době je celková politická situace České republiky slušně řečeno značně neradostná. Hlavním problémem našeho státu je napjatá politická situace uvnitř země se zcela jasně se rýsujícími dvěma znepřátelenými tábory, Navíc zvýrazněná zhoršující se hospodářskou situací. Dále máme také značně vyhrocené vztahy s Ruskou federací, de facto na pokraji silového konfliktu. Naše oficiální pozice je, že Rusko je teroristický stát, který zosnoval útoky na zbrojní sklady ve Verběticích. Tudíž nelze příliš předpokládat, že by brzy došlo k nějakému zlepšení nebo alespoň normalizaci vztahů na tomto poli. Protože na blízku konfrontace, či její hrozba je reálná, tak slabší stát musí posilovat svoje možnosti stabilizovat průmyslové kapacity, snažit se o jejich rozšíření, zvětšení objemu pláců daní pro případné financování škod a dalších nepříjemných dopadů zápasu se silnějším soupeřem. Navazovat nové obchodní vazby, aby jejich případné přerušení soupeřem bylo proti zájmům nezúčastněného státu. Směřovat své úsilí na vylepšení situace našich vývozců a výrobců kdekoliv, to je jenom možné. Posilovat pozici obchodních společností schopných vyrábět výrobky nebo služby na vývoz a za ně směňovat důležité suroviny, které jsou potřebné pro fungování ekonomiky. Úsilí vlády však směřuje naprosto opačným směrem: podlamuje průmysl, zakazuje osvědčené výrobní postupy a ničí zemědělství pomocí nástrojů zeleného údělu či umělým zvyšováním vstupních nákladů. Taháme za kratší konec a tak si ho ještě zkrátíme. Česká republika je zjevně stát s výrazně slabšími zdrojovými možnostmi než Rusko. To je snad jasné i chci válkům a jiným hrdinům spoza klávesnice. Česká republika nemá sama šanci uspět v konfrontaci s takovou velmocí. Jestliže stát stojí proti silnějšímu soupeři, nabízí se několik možností, jak postupovat. Všechny spočívají v úsilí nepřátelství odvrátit nebo výrazně oslabit potenciál silnějšího státu tak, aby útok nebo pohlcení soupeře bylo pro něj vysoce rizikové. Slabší stát především buduje spojenectví, tedy vytváří a posiluje nebo je členem koalice států vnímajících hrozbu podobně, a dále se snaží oslabit vztahy mezi klíčovými partnery nepřátelského státu. V žádném případě však stát stojící proti silnému soupeři a toužící se zachovat neusiluje o to, aby se síla soustředěná proti němu mnohonásobně zvýšila a poštvat proti sobě svoje současné spojence. Cesta soudružky Pekarové však úspěšně stihla zvládnout obojí. To, že Čína návštěvu vnímá jako vněšování do svých vnitřních záležitostí a nese ji nelibě, je zřetelně jasné. Nepřátelské kroky se dají očekávat zejména s ohledem na zničující důsledky logiky Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Není nutné podporovat komunistický režim, ale pokud máme zájem na jeho oslabení, pak se postupuje systémem jeden po druhém. Dát jaderné velmoci jasně na srozumitelnou, že budeme jednat bez ohledu na její zájmy a uzavřené dohody, je v kontextu naší situace poněkud nerozumné, zvláště s ohledem na čínskou ekonomickou sílu. Česká republika oficiálně uznává politiku jedné Číny, ze které vyplývá zejména fakt, že Tajvan považujeme za čínské území, nad kterým vykonává zprávu vláda v Pekingu. Oficiální návštěva třetího nejvyššího ústavního činitele přes nesouhlas pekingské vlády tomuto postoji moc nenasvědčuje. Naše závazky jsou v rozporu s činy. Zájmu České republiky je, aby se dodržovaly smlouvy a závazky na mezinárodním poli, protože nemáme sílu na jejich vynucení. Proto je pro nás velmi výhodné, aby smluvní strany dodržovaly smlouvy dobrovolně, aby ve světě panovalo ovzduší, že porušování smluv je značný přečin. Jenže naši pozici důvěrné smluvní strany podkopává naše chování vůči Číně. Jedná se o ekonomickou velmoc a my přesto sabotujeme dohodu o uznání jedné Číny. Jestliže nedodržujeme smlouvy ani se silným státem, jako je Čína, jak asi budeme dodržovat smlouvy se slabšími státy? Je logické, že slabší státy ve stejné pozici jako my toto jednání chápou jako jednoznačný vzkaz, že smlouvy pro nás nic neznamenají a nebudeme je dodržovat. Což významně snižuje náš obchodní potenciál. Dochází tak k oslabení našeho hospodářství, které z podstaty věci musí být vývozní, neboť nám chybí suroviny. A to ani nemluvím o tom, že v čínském trhu náš největší podnik ve státě stácí své velké odbytiště, což neposiluje zdrojovou stabilitu. Když se k tomu připočte nutnost dovozu léčiv z Číny, tak vychází dost výbušný prostředek. Který má východní ekonomický obr ve svých rukou. Lze v zásadě namítnout, že je to součástí čínské snahy oslabit evropské země, ale ptám se, proč to potom Číně usnadňovat získáváním vhodných záminek, aby se její kroky jevily jako odvetné. Posilujeme tím vztahy v koalici? Ale třeba jsme to dělali ve snaze o posílení vztahů s evropskými spojenci v rámci Evropské unie. Co si o moci a schopnosti Evropské unie myslí stát, jako je Čína, se můžete dočíst ve spoustě článků oslavujících fenomenální úspěch soudružky Lajenové při její diplomatické návštěvě ve zmíněné zemi. Že takové články nemůžete dohledat? Není to výmluvné? Soudružka ani nedostala možnost přijet jako diplomatka, ale mazala přes ověřování totožnosti jako každý běžný cestující. V diplomaci je to stejné, jako když někomu v hospodě chrstnete pivo do tváře a přidáte pár zprostých slov na jeho adresu. Vzpomenete si, co Macron řekl? Evropa by se měla distancovat od napětí vzrůstajícího mezi spojenými státy a Čínou kvůli Tajvanu a vytvořit si vlastní strategickou nezávislost ve všech oblastech od energetiky po obranu. Diplomatické návštěvy se plánují hodně dopředu, a zvlášť s někým, jako je čínský prezident. Návštěva soudušky Pekarové na Tajvanu je načasovaná před tuto významnou návštěvu a to zřejmě nebude úplná náhoda. Takže se soudušce podařilo naštvat Čínu, ale také narušit francouzské diplomatické snahy o vyrovnanější vztah s Čínou. Můžete to z pozice svého ideového přesvědčení hodnotit, jak chcete ale ukazuje to, že nějaká unijní diplomacie je chiméra a stát jedou sami za sebe. Což je pro nás ukazatel, že jednota Evropy existuje jen v politických proklamacích a koalice, o kterou se snažíme opírat, není příliš soudržná. Připočteme-li k tomu Soudruha Lipavského a jeho úžasný výrok o tom, jaká je to škoda, že nepodpoříme žalobu na Maďarsko. Tak se teď konečně buduje koalice nebo vzbuzují sympatie pro naši věc? Zdůrazním to, že jde o spojence v NATO, v jehož členství vidíme hlavní záruky naší bezpečnosti. O tom, že hájení vlastních zájmů není nějaká podvratná pruská činnost, ale normální počínání svrchovaného státu, se dá také ukázat na tom, že Polsko po protestech rolníků zakázalo dovoz obilí a potravin z Ukrajiny to též Maďaři. Kdo si ještě dneska pamatuje, že tohle byla odporná proruská dezinformace a nedostatek ukrajinského obilí způsobuje hladomor v Africe? Ale nějak vyšlo najevo, že ukrajinské obilí jaksi záhadně skončilo na evropském trhu a Afriku tak zásobuje Rusko svou pšenicí. Myslíte si, že tato skutečnost je vládám afrických států neznámá? Afrika tak ve velké většině fandí Rusům, což je prostě fakt, a proto tam těžko budeme hledat přátele, kteří nám budou prodávat suroviny. Naše pozice je hodně vratká a takové neuvážené kroky, jako návštěva Tajvanu, je jistě podkopávají a výrazně oslabují. Česká zahraniční politika připomíná vzteklou čivavu. Není čas přiznat si, že naše zdroje prostě na řešení světových problémů nestačí a že začít se starat o své zájmy, stejně jako to činí Polsko, aniž ho to dělá pruským státem? Považuji tak za naprosto legitimní otázku, co náš stát získal touto cestou. Zdá se, že si tuto otázku kladou i média hlavního proudu, protože kolem úspěchu této cesty je hluché ticho. Tady si dovolím přidat takovou malou poznámku. Ještě jedna či dvě takové návštěvy na Tajvanu a nedostaneme z Číny ani kachničku do vany. Po předposledním příspěvku obvykle přichází příspěvek poslední. Tím je glosa Ivana Hofmana z prvních zpráv. Povinný optimismus politických diletantů Nasloucháli člověk mocným politikům, premiérovi či ministrům například, nemůže přehlédnout, jak se jejich vidění světa rozchází s realitou. To úplně a vždy. Vypadá to na jakýsi povinný optimismus děj se co děj. Moc zjevně nemůže přiznat vlastní neschopnost, doznat, že jí vládní agenda přerostla přes hlavu, že nemá představu ani prostředky, jak řešit problémy, které zdědila či způsobila. Neschopnost totiž nelze přiznat bez toho, že se kajícník vzdá moci a uvolní místo pro kompetentní náhradníky. A to se nestává, neboť moc není prostředkem k provozování politiky, ale politika je prostředkem k získání moci. Že nám vládnou diletanti, není špatné pouze proto, že věci nefungují, jak mají, a nebo jak by fungovat mohly. Horší je, že to vládu vůbec nezajímá, že jí to nevadí. Diletanti dokonce ani nevědí, že máme problém. Nemají důvod něco změnit na své politice, pokud mají v parlamentu většinovou podporu a na své straně policii a armádu. Kompetentnost není v politice podmínkou pro výkon moci a neschopnost není handicapem. Moc se nabývá v procesu demokratické volby a mandát rozhodovat o věcech veřejných není vázán na politikovo IQ, na jeho vzdělanost, životní zkušenosti, ale ani na jeho charakter. A volič má ve volbách pramalou šanci dobře zvolit. Neboť nevolí mezi lidmi, kteří mají potenciál činit moudrá rozhodnutí, ale vybírá si z lidí, kteří touží získat moc. Výjimky na tom nic nemění, pouze potvrzují pravidlo. Když už je úpadek společnosti zcela prokazatelný a nesnesitelný, a politici stále tvrdí, jak mají situaci pod kontrolou, jak nikoho nenechávají padnout a persí se, jak jsme vše spolu výtečně zvládli i bez toho, že bychom se uchýlili k nějakým nesystémovým řešením. Tehdy pozorujeme ve společnosti dva obrané mechanizmy. Občané tyto politické autisty častují vulgárními odsudky a nebo si z nich jízlivě utahují. Znevažování politiky je reakcí na to, že politiky nelze brát vážně. Bohužel je zde problém krátké historické paměti. Neschopnou moc nakonec vystřídá opozice, u které se jí zapomnělo, že i ona už neschopně vládla. Je zvykem tvrdit, že za neschopné vlády mohou voliči, že národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Není to pravda. Politické systémy jsou konstruovány jako obrana elit před občany, ne jako obrana občanů před elitami. V praxi se tak děje i u politických systémů, které deklarují, že moc vychází z lidu. Každý politický systém se soustředuje na koncentraci moci, přičemž upevňování moci snižuje potřebu brát v úvahu názor ovládaných. Vláda rozhoduje o občanech, nikdy ne naopak. Z nezaujatého odstupu se můžeme dopustit provokativní hypotézy, že každá vláda má lid, jaký si zaslouží. Hloupá vláda má lid chudý. Militantní vláda mívá lid traumatizovaný, zmrzačený. Suverénní vláda má lid sebevědomý, neboť své občany nenabízí bohatým cizincům co by levnou pracovní sílu. A moudrá vláda, která ve svém lidu vnímá potenciál růstu, má pak lid vzdělaný, pracovitý, který se hlásí ke svému národu, jeho tradicím a podporuje svou vládu. I naše vláda má lid, jaký si zasluhuje. Lid, který nesnáší a kterému je prosmích. A protože nám zbývá dokonce ještě troška času, tak přidám něco, co mě napadlo, když jsem si tak četl o sledování zvýšené aktivity výskytu UFO. Nejspíš se jedná o přípravu na to, aby nám sdělili, odkud přiletěla naše vláda. Někdy si tak říkám, jestli ty signály, co vysílá Fiala, nejsou něco jako I ty volat domů, i ty volat domů. Ty jeho signály možná nejsou vůbec určeny pro nás. No a tím jsme vyčerpali dnešní časový příděl, čímž to pádem se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na zítřejší setkání se těší ovšem dálibůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.